Čus, vítám tě u nového videa. Dneska jedeme do Bratislava. Ne, to není Bratislava vlastně. Nové město nad Váhom. Máme tu náplavníka jednoho, tak, kterého jsme ukecávali na poslední chvíli, ať jede s náma. Jedeme za klukama z Sidechicks Garage na autoshow, Beach Bar Autoshow se to jmenuje. Má tam být mega spousta vystavených skvělých aut. Má tam být voda, takže si budeme plavky, budeme se koupat. A pak se půjdeme pát na Pezinskou babu ještě. Máme nabitý den, vyrážíme, jdeme si užít jízdu Suprou na novém podvozku, protože už tam je nový podvozek a Supra funguje mnohem líp. Takže si zajezdíme serpentinky pěkně na Makově a... Co víc říct? Vyrážíme. Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, protože pokud právě ty scháníš své auto, anebo máš už své auto a zajímá tě jeho historie, tak rozhodně tenhle portál vyzkoušej, protože díky Car Vertical se dozvíš spoustu důležitých informací, jako je počet najetých kilometrů, jestli auto bylo v půjčovně, jestli není hledané, jestli tam je STK, jestli tam je pojistka, jestli bylo bourané, kolik majitelů mělo, odkud je dovezené a spoustu dalších informací. Takže pokud chceš, hledáš svoje auto nebo tě zajímá historie tvého auta, nabíhej na link pod tímhle videem, anebo zadevej tenhle kód a získej ověření svého auta na Car Vertical se slevou i ty. Už jsme v Bitči a za zhruba 40 minut jsme tam. Dali jsme si parádní projížďku horama, sice tam chvilku pršelo, ale potom během pár kilometrů přistalo a bylo to zase úplně v topu. Tak teďka najedeme na dálnici a za chvíli se vidíme na zelené vodě. Raník s Kubou jedou před náma. Všimli jsme si, že Hanovi to dělá trošičku obláčky sem tom. Takové decentní jenom. A obláček. Jak si užíváš cestu, Hane? Super, jel bych to druhou stranou. Ček tam pojede zpátky. Co klima, jede? Jo, tady je to krásné. Že je to super. Tady je boží úplně. Pládek, pitíčko, ňamíny, všechno máme. Maminy? Maminy, ne, dívej, vidíš tam někoho? Tady by si asi mamina ráda nestrhla. Hej. To je fakt sem tam ale dýmovnička trochu. Co tohle? To je zmatení soupné, máš i telekam. Když tomu naložíš, já, tak já, je to... Když tomu naložím, no. Já vím. Ona zvedl. Už tupinka, no. Tak víš, jak má roky. A ty máš vlastně štokové turbo, co tam bylo. Točili jsme vám teďka video, jsme si byli projet se Suprou a se 14. Takže se máte na co těšit, protože Haník už tam má křídlo, má tam kola, má tam podvozek, má to naladěno na Ecomasteru. Vypadá to skvěle to auto teďka. Baví vás to? Mně se to mega líbí. Je tam i Hanova speciální úprava alobalu. Ještě drží! Že teďka takové počasí a mám zaplnou klimu a jedeme těch 130, tak se trošku jako zvedá teplota. Jako na kolik? Na stovku. Tak proč to nevytáhneš? Ne, nechám radši tu stovku. Pak tady má speciální vychytávku, aby mu neteklo do kufru. Co to je, Hane? Půjdu do uší. A to nejsou uši? Skoro. To mělo taky patvar, víš, tak ono si to krásně aspoň jako natvarovalo. Chápu. No chybí nám zhruba 25-30 minut na místo. Máte všichni plavky? Ty nemáš? Máš tohle, že? Jo. Půjdeme se koupat? Ne. No my půjdeme, ty se nás budeš dívat. No. Hej, kdyby tam něco šlapadlo, tak bych šel. Akorát máte někdo to? Eura? Já mám ani 5 euro. Jo? No, tak no. Doufujeme, že šlapadlo bude stát 5 euro. Jo. Prý tam jsou mega pěkné auta. Čurda, už mi volal, kde jsme. On ví, že asi 6 ráno, Magor. No, to je bláze. Tak jedem. Ne, počkej, ty vítám vás na Beach Bar Auto Show. Jsme sem dorazili, teďka mi kluci utekli někam. Sakra. Tam jsou, je to skvělé prostředí. Je tady voda, jsou tady krásné auta, o bože. Všecko si to projdeme, teď se jdem najíst akorát. Rozhodně bude na co se dívat. Tady je od supersportu, po japonské auta, po offroady, prostě úplně všechno. Porsche, které jsme viděli na trojhali. Moc pěkných aut. Až jsem mile překvapený.
Tady máme kluky a Kubíka s Čurdou. Kubí, ahoj. Dej jim pěstičku. Jak se máš, Kubí? Dobře. Dobře? Tak to je dobře. A jak se ti tady líbí? Dobře. Dobře? Je to zajímavé. Tak, my máme zónu tady u kluku ze Sidechicks. Han přijel 14, já tam mám Supru. Jsou tu nějaké žigulíky na vzduchu, nějaké Mercedesy a tak, je to toho fakt spousta. I have hlad. Když máš hlad, nejsi to ty. Co si dáme, nějakou pravou letní čuněčinku? Mám to langoš. Langoš bych si dal. Co je? Jdu se pana to auto. Je to oktavka, že? Jako proti gustu žádný disputat, samozřejmě. A já jsem nikdy neviděl, kámo, oktavku s takovým křídlem. Ale co mě zajímá, je tady to vedle. To je velmi zajímavé. Moc pěkné. O, tam je další. Nice, tohle je můj dream. Černé GTIčko s červenýma doplňkama. Tady si ceny super všechny. A tohle je skvělé. Kde je to jídlo? Tady ne. A kde? Tam? Je tam moc fronta, tam se mi to nelíbí. No, my chceme každopádně s Kubíkem, chceme jít na šlapadlo. Kde je Kubí? Půjdeme na loďku? A budeš skákat do vody? Jak to? Umíš plavat? Neumíš plavat? Já jsem lidičkou, vole, naplavání. My tě to naučíme, Kubí. Nejlepší je prostě hodit do vody. To je nejrychlejší varianta, jak se naučí plavat. Tady je jídlo? To je tu pěkné. To je se písečná pláž, to je jak Makarska tady. Slovenská Makarska. Ne, ale kamo, sorry, ale je to tu fakt pěkné. A kde jsou ty šlapadla? Musíme najít šlapadla, to je základ. Hej, mají tam dvě šlapadla. Kamo, jedno je obrovský drak zelený. Jo, tam oni jsou schované tam. A druhé je pelikán, kamo. Nebo ten, jak se tomu říká? Ne, taká ta svině, co stojí na jedné noze vždycky. Jo, jo. Ptakopisk. To bychom hodně špatní, ale v tom případě. Růžové to je, ne? Jo, růžové. Je to růžové, to víme. Stojí to na jedné noze, je to růžové. To není pelikán. Ne, není. No prostě růžové na jedné noze to stojí a to tam je. Ale já bych šel spíš do draka, ten je víc japonský. Je to růžové Pav? Na jedné noze. Plameňa. Je to plameňa. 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 Jsme. My jdeme namočit nohy, ale je tady RB26, R32. Ty jsi spočural ale z toho. Nice. Mazec. Moc dobré. Je tady spousta GTR-ek, je tu 2, 4, 6 GTR-ek, tu je asi nějak, předpokládám, to bude nějaký klub nebo něco. Kámo, to je boží, že? Strašně. To je porno. Ty sedáčky, kámo? To je hrot. Kubi, jdem do vody? Tak jdem. Jdem to zkontrolovat. Počkej, tam je písek, ale. Já nejdu do toho písku. já se solekl. Ty jsi být ve vlogu? Ano. A jak se vám to líbí, kluci, když jsme u toho? Dobré. Dobré to je? Co se vám to líbí nejvíc? Dobré. No jasné. To je prostě život, GTR-ko. No. Teď jsme se na to byli dívat, je to moc dobré. Moc dobré. Je určitě lepší, 35 nebo 32, já jsem za 32. 32. Že moje člověk to je. Jdem domů. Kluci, jde se pát do vody. Okay. Mějte se zatím. Češi v Chorvatsku. Konečně si nás někam vyvez aspoň. Hej, půjčíme si to s kluzavkou? Kamo, ten drak je se kluzavkou. Jdem to zjistit. Takže rozhodli jsme se pro draka, protože na něho nemůžeme všichni. Ty si musíme půjčit ještě něco. Vem si jich tomu ještě pedalboard. Kubí, tak bereme draka? Tak jo, Kuba rozhod. Já si beru pedal. Fakt? Čurdo, nevymyšlej. Tak to je logické, že budeš celý mokrý, protože ten drak bude plavat hlavou pod vodou. Jestli budete mít málo aut v tomhle vlogu, tak je to proto, že tady ti retardi chcou jít na toho draka. Když jsi tam našla padlo? Vidíš hlavně na rozhovor. Já vím, ale teď jdu našla padlo. A pak efektně přiletím na tom drakovi na tu podium. Tady máme krásný skyline. Hej, nechtěli jsme obejít ty auta? Hej, hoši. Tak jak, ale jako je pravda, že už to odjíždí. Uděláme to jako na festu, když jsme šli na pizzu. Tak teďka půjdeme pro plavky a mezi tím obejdeme ty auta. Tak já se dupá tady. Ty jsi taky převaz, ne? Jo. Ale počkej, kolik mám? Já mám fakt půl hodiny, že? Tady máme zetečko krásné. Nice. Tadle Audi na mě mega baví. Ta je brutální, kámo. A ta fabka je známa podle mě, ne? Jo,
Tady máme další golfíky. Kluci vás chtěli o to ošidit, ale já vás o to neošidím. Tady máme golfíka na vzduchu. Hondice. Oh. Kdybyste věděli o nějakém pěkném kusu takového civika na prodej, tak mi pište, protože bych se ho strašně chtěl koupit. Mě to brutálně baví, to auto. Kdybyste o nějakém věděli, dejte vědět, hned kupu. Mega, mega to je. Ahoj. Jak se ti líbí tady na autoshow? Výborné. Přišli jsme iba tak se okupať a hned jem tu auta všetko. No dobré, a co si ti líbí nejvíc? Určitě Mercedesy. Mercedesy? Ano. Dobré, tak jo, užívej. Díky. Ahoj. Tam má čurda 13. Tady ty golfiky jsme viděli, to jsme se dívali. Já tu Hondu nutně potřebuju. Nutně. To je prostě porno. Mega dobře to vypadá. Více mi to teda líbí v té žluté. Tohle vypadá taky dobře. Máme Subárko další. Serus. Čau, ahoj. Tak vemte to na dvě hoďky, to šlapadlo. Hej, ale kam si dá tu babu potom? Já musím jít teď tam, kluci říkali. Tak si to užijte, vy z*****. Ne, já přijdu na draka, já přijdu. Co je tu nejzajímavější? To RVBčko. To jsme viděli v Trojhali, na to jsme si koukali. A už jako hodně auto dělo, nebo? Ano, ano. Hej? Ale je tady úplně fakt všeho chuť. Jsou tady Japonci, Němci, americké auta, je tu úplně, úplně všechno. Mega. Event je o tom, že každý si tu najde to svoje. To je super, mega se mi to líbí. Sportové auta, stands, veterány, super športy, všechno. Hlavně to zázemí je tu skvěle, ano. To je úplně nejvíc. A keď je teplo, hodíš se do yes, vody. Yes, je to boží. Oh. Ahoj. Co to máš? Dáváš na Instagram věci? Pokud chcete, klidně koukněte. Co je pod kapotou? 5.7. Dobré. A jízdníma vlastnostma je to na tom jak? Protože to je asi dost těžké auto, ne? Je to dost těžké, má to 2 tony a je to těžké, ale treba se s tím naučit jazdit. OK. Objem neojebeš. No dobré, ať se daří. Díky. Opatruj se, ahoj. Tak, co tu máme dál? Máme tu nějaké Miatky, ale tato Amerika, to je strašný styl. Prostě to je obrovské jak barák. Tady máme nějaké M-ko. V té barvě to tomu docela dosluší. Mě teda baví víc ta modrá, ale tohle vypadá taky mega dobře. Tady máme nějakého myšáčka. Nice. Nice. Moc dobré, moc dobré. Krása. No, je tu toho spousta zajímavého. A pokud jste tu nebyli, tak rozhodně příští rok běžte, protože si tady opravdu najde každý své. A když vyjde počasí, tak je to tu úplně boží. Takže příští rok vás chci všechny vidět tady na Beach Bar Auto Show. Je to tu boží. A C63. Tohle je můj favorit. Já to auto miluju. Tohle je prostě dokonalost sama. Jaj. Moc dobré. Tohle. To je taky porno. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Jak už jsem zmiňoval, tak je tady tenhle krásný žlutý Skyline. Ty říkáš, že tam nechceš být? Ale tam budeš. Čau. Čau. Co to máš? Proč to máš? Jak ty to švělka? GTT? Lebo je to pěkné. Lebo je to pěkné. Hej. Protože můžem. Protože můžem. Máš to mega pěkné. Já mám tu kosmetiku teďka hodně zanedbanou na svém. A vidím, že to máš Polska. Ano.
A kolik je tam koní, co tam je udělané? Je tam 25. Aha. Tak vidím to nějaké zápisky pět riadků. Je tam 36. Okej. A je tam tvrzený, je tam 514 koní, 514 koní? Dobré, dobré. Prizvali jsme k tomu aj týchto našich hostí, ktorí ste v rámci dnešného dňa mohli vidieť, počuť a zažiť. A vlastne mi zablokovalo telefon, takže... Yes, nice. Nice. Takže a to už bylo takhle postavené? Kategorii. OK, okay, to vypadá mega dobře. M-klasa. Dobre. Moc pěkné. Máš tu Instagram někde? Sport M500E92. Gratuluje. A jaký máš Instagram? Fešinko. Fešinko? Fešinko. Takže pokud chcete sledovat tenhle skyline, tak kontrolujte Instagram Fešinko. A dáváš tam věci s ním? Tak je to dobré. Takže pokud chcete, klidně to kontrolujte. OK, kamo, vymyslíme někde nějakou projížďku? Žluté s modrým, to se bude mega hodit. Alebo Evo, žluté s modrým? No, já bych dal skyline. Beru tě za slovo a budu se těšit. Jo, a já. Zatím, čau. Čaujte. Tak, i konec srazu. Já tady vidím spoustu kluků. Ahojte. Vy jste organizátoři taky? Dobré to bylo, kluci. Po***i. Tak jste nebo nejste? Jste. Takže pomáháte. Dobré, a kolik to bylo lidí? Máte nějakou představu? Okolo 300 aut. Okolo 300 aut, jo? Popičí. To zázemí je tu skvělé, je to tu boží úplně. A neplánujete třeba dvoudenní tu akci? Ale ani plánuju. Myslím. Hej, protože to je úplně top, že tady se může stanovat. Tady můžou být auta, kamo, ta voda. Nejlepší prostředí. Musí tam vždycky být počasí samozřejmě, a to prostředí je top. My jsme si to tu mega užili, viděli jsme tu spoustu pěkných aut a jsme rádi, že jsme dorazili. Doufám, že to vyjde, já bych tu rád jel. Je to skvělé. Je to celkem dost blízko. Kolik to je hodina? Dvě hodiny, že? Hodina 45, hodina 50, nic takové. Stačí nějaké horuce video? Hej, na OnlyFans. Mám české koruny. Hej, to je na OnlyFans? Dostal donate. Donate? Ty filmuješ, nie? Ne, točím. To bude všecko ve vlogu. Ve vlogu? No. Tam jsem vždycky chcel být a nikdy jsem nečekal, že budeš z toho taky nadšený. No budeš. Na OnlyFans mám také vlogy speciální. Ozaj? No, a to půjdem tam dozadu, to půjdem tam dozadu potom. To dotočím někde, dochází. Ne, děkujem každopádně, akorát jsme hodnotili sraz, že to je úplně super prostředí, super auta tu byly, skvělá parta lidí a že se nám to tu mega líbilo. Takže doufám, že přijedem i příští rok. Já doufám. Bez žádných komplikací. Tak jo. Opatrujte se, kluci, mějte se hezky a zatím čau. Jak jsou všichni v bílém, to je husté. Hej, vy dobytci! No hande, ty jdeš tankovat? Jistáte super! Já nejdu, oh my god! Já nejdu tankovat, já mám ještě moc. Jo, Hane, ty máš moc, vole? No. On má moc, kamo! Jo, hovno máš, vole! Natankuj si, prosím tě. Na Hana, klasicky. Kamo, natankuj si. Čužu se k nám přidal? Ty natankoval do půl. Hej, ty jsi fakt retardovaný, kamo. To nechám. Zdar, Čužil! Čuřil byl sepa taky na sraze a teď jde zpátky s náma. Má to pěkné. Tak, klasická naše poza. Klasická naše tady, nevím jak to říct, jsem úplně unavený z toho slunka. Hanuš začal zase kouřit, to už všichni víme. Naše klasická stokovačka, přesně tak. Čuřilek, Supra, 14. Kubík. Kubíku, co máš nového? Ukáž, co jsi koupil dobrého. Co to máš? Pojď ukázat. Jsi koupil? Dobré. Kde to koupil? Stric. Jaký stric? Lukáš. Jo? Tak dej pěst. Kuba je gangster, toho si pamatujte. To je Čuřilův syn. Ty taky už někoho čekáš, že? Ale... Koluky, ty jsi na tom podobný, ale... Já bych tohle video asi ukončil. Byl to parádní den. Já jsem rád, že jsme jeli. Škoda, že jsme nestihli tu pezinskou babu, ale... Já vím, že kdybychom tam jeli, tak přijedeme ve 3 ráno a to nám Kuba zakázal. Kde je Kubi? Jsi do postýlky už. Kubi, uděláš outro do videa? Řekni, tohle je všecko v dnešním videu, vidíme se příště. Tohle je všecko v dnešním videu a uvidíme se příště. Čau Kubi! Okay,
Bitch, I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Now he pussy talk shit, he get his neck slit.